Ahoj, tady Pem Reby, dneska jsem na United Islands na kampě. Hrozně se těším, tady to je vlastně první show, kterou v podstatě headlinuju, nebo asi headlinuju, já tomu nechci ani věřit, takže jsem tady s celou svojí kapelou. Modlila jsem se, aby nepršelo, protože to vypadalo, že bude, ale máme sluníčko, je tady krásný, všichni pijou pivínka a radujou se, takže já se moc těším a doufám, že jestli jsi tu show viděl nebo uvidíš, tak si ji užiješ.